S naším aktualitním mikrofonem se dnes ptáme Ivana Záhorského, vedoucího odboru zahraničního cestovního ruchu Autoturistu. Co ještě v tuto chvíli můžete našim turistům nabídnout? V tuto chvíli můžeme nabídnout ještě zájezdy na pobřeží Černého moře. Jedná se o pobyty v Bulharsku, v Rumunsku a chtěl by se zmínit i o pobyty v Sovětském svazu. V letošním roce jsme připravili novinku, jedná se o zájezdy s kombinovanou dopravou. Například turista cestuje vlastním automobilem do Kyjeva. Z Kyjeva se přepraví letadlem na pobřeží Černého moře, kde stráví 7 dní v hotelu první kategorie a stejnou cestou se vrací. Co je volného v Československu? V Československu Autoturist nabíří řadu kempů. Zmínil bych se o kempu Strážnice na Jižní Moravě, Trusalová na Slovensku a tak dále. Diváci nám často volají, jak je to s poukázkami na benzín do Jugoslávie. V letošním roce Autoturist zajišťuje poukázky na pohonné hmoty do Jugoslávie pouze pro účastníky vlastních zájezdů.